můžeme to naházet takhle, a co bychom chtěli? Rozhodně se mi nejvíc líbily ty rukavice, takže zkusíme tam, jestli padnou ty rukavice. Zdravím lidi, tady Hladěz a já vás vítám u dalšího videa ze hry Raid Shadow Legends. A dneska tu máme video o novém bossovi, jak vybírat hrdiny, jaký hrdiny rozhodně nepoužívat, jaký abilitky na něj nepoužívat a kdo je vůbec s tím novým hrdinou? Je to mocný Griff. Ukážeme si ho v Doom Tower, podíváme se i na ten set. Můžeme si rovnou vycraftit jednu část, protože já už jsem něco málo nafarmil. Jelikož nám ta rotace začala již včera, tak už mám nějaký ten materiál. Takže si můžeme vycraftit první věc z Guardian setu. A tady máme dokonce ještě Ancient Chart, tak ten si případně otevřeme teda na konci. Ale ještě než začneme, budu rád, když na tohle video hodíte like, případně odběr se zvonečkem, strašně z vás se stále dívá bez odběru. 62, skoro 63%, co jsem tak koukal, se z vás se dívá bez odběru. Takže teďkon počkám, než ho tam dáš ty. I ten vedle tebe, i ten za tebou. Já mám času dost. Stojí tě to jenom jedno kliknutí, nestojí tě to peníze, jo, já si počkám. Jo, máš ho tam už? Super, můžeme jít dál teda. Budu rád, když tohle video také přesdílíte, ať se dostane k co nejvíce lidem. Minimálně k těm, co si neví rady s novým bossem. A jo, můžeme se vrhnout na to. Takže, jak na Griffa. Co má za schopnosti, to víme. A pokud to nevíte, případně vám teď nahoře vyskočí karta, kde máme vysvětlení obou nových bossů, jejich abilitek. A jo. Takže doufám, že jste si to teda už schlídli a přesuneme se teda na to, jak vybírat na něj hrdiny. Takže Griff. Tady mám můj tým. Neberte to tak, že je to nějaký dobrý tým, jo? Je to strašně špatný tým, protože jsou tady minimálně tři hrdinové, na který je zrovna tenhle Griffin na desíce counter affinita. Takže tohle určitě není dobrý tým. Ovšem, zatím to nedávají to teda na auto, protože Tyrell je tak trošku mimo, protože ta umělá inteligence u Tyrella tak trošku pokulhává. A k té umělé inteligenci, ještě jak jsme si říkali, co Plarium pro nás chystá, tak tam jsou, že můžete nastavit tu umělou inteligenci, ovšem pak jsem si uvědomil, že ono to nebude až takový jako, že wow, že super. Jo, ono to bude u pár hrdinů, u kterých třeba Cold Hardky na pavouka, nebo Fejny na pavouka, zrovna to, co mě teď napadlo. Ale třeba u Tyrella, že mu dáte vždycky A1, taky není úplně to pravý ořechový, co od něj jako chcete. A u toho Griffina, tam je strašný problém, že on když má načtený cooldown na A3, tak on ho prostě použije. Jakmile použije cooldown na A3 a sníží tomu Griffinovi turnmetr, tak se sníží zároveň i jemu, což znamená, že nevím proč, ale myslím si, že to bude asi jedna z pasivních schopností, tak je to, že on plus ještě někdo, on a ještě jeden další z mých jako čempů, z mýho týmu, dostane stun na jedno kolo. Jo, že dostane stun na jedno kolo, takže u toho Griffina prostě tu A3 využívat nechcete. A tím pádem tenhle tým jenom kvůli tomu nefunguje na auto. Jo, prostě je tam tenhle ten problém, nefunguje to na auto, bohužel. Ale jsou určitě i jiný týmy. Myslím si, že najdete i u zahraničních youtuberů nějaký týmy, který prostě fungují permanentně, že na auto battle. Ovšem záleží, jestli na to budete mít ty hrdiny. Neříkám, že tohle je nějaký low cost,
Jo, Dragstara toho můžete vytáhnout z tag team areny a Tyrella není tak těžký na sehnání, když to tak řeknu. Ovšem tady ty tři, to je trošku jiný příběh. Takže určitě, takže pochopím, když tenhle tým nesložíte, ale nezoufejte, jsou tady nějaký alternativy, například místo backů, nebo místo backa můžete dát jinýho cleanera. A momentálně, co mě napadá, tak je třeba právě Relic Tenderka, kterou jsme využívali na Nether Spidera. Ta by tady neměla mít nic, co by... Rozhodně Relic Tenderka je super, protože ještě na A1 máte snížení útoku. A proč je super? Protože u toho Gryfa, dle mýho, jsou nejdůležitější schopnosti na využití, jsou snížení útoku, aby vám nedával takový pecky. Následně někdo, nebo respektive většina hráčů říká, že se hodí mít i snížení rychlosti, což já nevím, já tam třeba žádnýho čempa na snížení rychlosti nemám, ale určitě je to fajn, protože ten Gryf potom tak často neútočí, hlavně má pasivku ty svoje pírka, nebo ty svoje, ne pírka, ale křídla, a jakmile nastakuje 20 těch křídel, tak dává hrozný bomby, jo. Úplně neuvěřitelný. Co se týče bufferů, tak úplně bych je tam nevyužíval, protože on vám vlastně ty buffy sebere a podle počtu buffů vám dá takovou ránu. Takže určitě snížení útoku, snížení rychlosti nejspíš, hodí se tam reviver, aby vám ty jednotky zvedal, a případně i teda, to teda není z mojí hlavy, je to zase to, co jsem pochytil třeba u Flashe na streamu, tak je to, tak jsou buffy, které nemůžou být odebraný. Což, OK. Akorát zase na druhou stranu jsme se tak bavili o tom, že vlastně pokud Duchess, v mém případě teda Duchess, nahodí blok debuffů, tak vám je vlastně nemůže sebrat, že jo, ten Gryf. Ovšem, tam je zase problém to, že on má druhou schopnost, a to tu, že odstraňuje veškerý buffy. A ona nestíhá s cooldownama. Myslím si, že by tam byly fajn i nějaký jiný čempové s block debuffama, aby vám je nesebral. A co se týče DPSka, tak já teda používám Dragstara, aby ho upálil toho Gryfa. Nevím, nenapadlo mě zrovna v tu chvíli žádný jiný DPSko. Dragstar celkem funguje na to upalování, jedu to vlastně přes to zapálení a přes ty poisony od backů většinou, ale stane se, že prostě ten run není úspěšný, ať už pokazím rotaci, anebo tam nepadne třeba snížení útoku od toho, od Tyrella, je to různý. Ovšem, Gryfina jsem prošel, ale jsem zvědavej na ty další stage, protože nepřijde mi tak těžkej, ale zase u toho člověk musí dost jako přemýšlet, co tam dát, co tam nedát. Rozhodně, co tam nedávejte, je boost turmetru. Nedoporučuji arbiterka ani náhodou. Nikdy. Arbiterku jsem tam dal poprvý, boostnul jsem turmetr a myslel jsem, že mě odvezou, protože on vlastně hejbe s tím svým turmetrem podle toho, jak s ním hejbete vy v tom svém týmu, jo. Takže se dostával na kolo strašně rychle a strašně rychle si nastakuje ty křídla a strašně rychle vám všechny smaže. Takže arbiterku nedoporučuji ani nikoho, kdo by vlastně boostoval turnmetr. Rozhodně ne. Hodí se vám tam i zvýšení obrany, ovšem tam je to zase o tom, že on ignoruje
devku ignoruje unkillable, jestli se nepletu. Teď si nejsem jistý, ale myslím, že jo. Ovšem to všechno je řečený v tom videu, kde popisuju ty jeho schopnosti. A myslím si, že už to nemusíme okecávat a rovnou si ukážeme jeden z těch runů. S tím, že vlastně ty první stage pustím na auto a potom to budu muset bohužel převzít manuálně, protože jak jsem říkal, ten Tyrell je trošku mimo a hází tam prostě tu A3, kdy mi to zastunuje dva čempy, což úplně u toho Griffa nechcete. Aby se dostával na kolo bez toho, aniž by třeba měl snížený útok od toho Tyrella, jenom kvůli tomu, že ta umělá inteligence je trošku mimo zase a používá tam tu A3. Je dost možný, že to převezmu už od druhého kola, protože nevím. To samé je i tady, jo, že třeba tady zbývá jeden champ a oni používají svoje buffy, jo, ten používá clean, ta používá A2 z nějakého důvodu a podobně. Takže jo, takže tady to převezmu, prostě to pozabijím ručně, nemám s tím žádný problém, čas na to mám, takže v pohodě. Tak, teď zabijeme tebe, ty bys mohl uhořet, takže zabijeme jí. Tak, a jsme u Griffa. Teďkon, jak to funguje? Tady máte ty křídla. Maximální počet je 20 staků. Při 20 stacích dává hrozný šlupky, takže na to bacha. Co jsem tak koukal do global rankingu, snažit se ho zabít co nejdřív, než nastakuje ty křídla. To je asi cíl toho úspěšného runu. Ovšem, mně přijde, že já na to nemám takový čempy, který by ho jako rychle smazali. To znamená, že já to jedu přes tu pomalou variantu. Můžete si vybrat, jakou chcete. Pokud na to máte hrdiny, jako jsou například Septimové, jako jsou například nějaký Insane Nukři, tak určitě můžete zvolit ty. Ovšem, já volím tenhle můj tým. Takže zaútočíme akorát A1, protože první kolo, a to si můžete pamatovat, první kolo je vylítne do vzduchu, odstraní buffy. Takže teďkon nechceme dávat žádný buffy. Pokusíme se dát snížení útoku, padlo, krása. Zapálení, super, jo? Removne buffy, teda měl by aspoň. Teďkon je na řadě to kolo, kdy vám odstraní všechny buffy, jo? Takže teďkon klidně takhle, šup. A teďkon klíčový u mě je ta A2. Jo, dá blok debuffu. Teďkon můžeme klidně dát A2 na snížení obrany. Pokudže nemáte na sobě ten blok debuffu, nedávejte snížení obrany, protože on to přehodí na ty vaše čempy a tím pádem je rychleji smaže. Protože vy budete mít tu sníženou obranu, ne on. Jo, takže ty jeho debuffy hodí na vás a odstraní vlastně ty vaše buffy, jestli to říkám správně. Jo, debuff blocked. Takže on nepřehodí, ze sebe nepřehodí na vás ty debuffy. To znamená, že vám nedá takovej damage. On dává damage podle toho, kolik debuffů máte na těch daných čempech. To znamená, že on potom dává ještě bonusový útoky, ale to určitě uvidíte, protože u mě si vždycky nastakuje ty křídla na 20. Tak, teďkon můžeme klidně dát. I když nemusíme, dáme A1, tady dáme taky A1 a jedem, jo? Tady taky můžeme A1, protože teď by mělo nastat zase kolo, kdy odstraní buffy. Tak, zapálíme, ok, ještě ne, tak příští kolo. Takže A1. Teďko nebudeme dávat tohleto, protože odstraní ty buffy, takže je to zbytečný. A3 nechceme, jak jsem říkal. Tak šup, šup. Odstraní buffy, jasně. Tak teďko takhle. Tak teďko můžeme dát tohleto. Šup A1, snížení útoku, bohužel nepadlo, ovšem ještě pořád ho na sobě má.
Tak, teďkon A1 taky. Tak a teďkon je zase to kolo, jo? On přehází všechny debuffy, co má na sobě, na vaše čempy a podle počtu debuffů vám dá ten damage, který je z té země. A2 se teďkon nechávám, protože ty debuffy už na sobě mají stejně, takže teďkon akorát vyklínu, až se dostane jeden z těch backů na řadu, což bude asi jako poslední, což není dobrý. Snížíme útok. Tak, teďkon můžeme clearnout. Tak, A1. A opět A1. Tak, teďkon odstraní zase buffy. Ale my už jsme ready na to kolo, kdy on přehazuje ty debuffy na nás. Takže tady můžeme klidně snížit obranu, protože snížení útoku ještě má pořád na sobě. Tak a teďkon je zase to kolo, kdy dáváme blok debuffů. Jo, debuff blocked, nedostali skoro žádný damage. Takže to je to, co jsem ti Flashi vysvětloval, jak já postupuju vlastně při tom, než on dá tady ten skill. Nevím, jestli jsme se třeba špatně nepochopili na streamu, ale myslel jsem to přesně takhle, jak to teďkon jedu. Jasně, můžeme dát klidně teďkon takhle, on nám stejně odstraní ty buffy, snížení útoku je tam, paráda. Tak, teďkon A1, taky A1, taky A1, zapal ho, tak ho nezapálí. Tak, teďkon to kolo odstraňuje buffy, takže úplně jedno, kolik bychom si jich na sebe naházeli, on by je odstranil stejně úplně všechny. Tak, zapálit, nezapálil, dostal fear. Tak, teďkon zase nebudu mít to kolo, kdy ona bude mít tu A2, takže dostaneme nějaký damage. Ovšem to vůbec nevadí. Tak, teďkon teoreticky můžeme dát tu A2. Tak, šup. Jo, teďkon dostaneme trošku damage. Vidíte, teďkon tam byly ty blesky. Teďkon vyklínujem, v pohodě. Snížení útoku, prosím. OK, nepadlo. Teďkon si zase necháváme, protože ten útok, na který si to schovávám, už proběhnul. Tak, šup, A1, A1. Tak, teďkon odstraňuje buffy. Jasně, chápeme se. A1. Teďkon poprosím snížení útoku. Super, děkuju. A teďkon už nahazuju zase A2 z Duchess. Tak, A1. Debuff blocked, dostaneme damage, OK, bylo by fajn, kdyby ta Duchess neumřela. HP burn, super, paráda. Poprosím snížení útoku, děkuju. Tak, takhle. Teďkon, OK, není mrtvá, takže nahazujem. A1, ta by se měla vyhýlovat, aspoň trošku. Protože bude mít kolo ještě před tím Griffem, snížení útoku tam máme, takže můžeme zkusit snížení obrany. Proclo to, takže parádní. Tak. Teďkon je odstraní buffy, jasně, dá mi blesk do ksichtu, respektive Bekovi dá blesk do ksichtu. A teď je zase to kolo, kdy bude schazovat ze sebe debuffy a dávat nám podle toho damage. Bohužel nemáme ready tu A2, což vůbec nevadí. Mělo by to být... OK, mělo by ho zabít, doufejme, jo. Jo, takže takhle nějak funguje ten můj tým. Jak jsem říkal, bohužel to nefunguje na auto. Myslím si, že teďko nenastakoval ani tu svoji ani ty svoje křídla, ale nejsem si úplně jistý. Ovšem, takhle mi to zatím funguje. Ten čas není nějak extra, rozhodně to není na speedruny. Ale snad vám to nějakým způsobem pomůže v rozhodování, co použít na toho Griffina. My si teda, jak jsem sliboval, ještě vycraftíme jednu část z první část toho Guardian setu. Můžeme to naházet takhle a co bychom chtěli. Rozhodně se mi nejvíc líbily ty rukavice, takže zkusíme tam, jestli padnou ty rukavice. Takže šup. A padly boty na defense, crit rate, speed, nízký speed, OK, ale dejme tomu, jsou to moje první boty z Guardian setu, takže necháváme. A na závěr ještě si takhle otevřeme modrý shard a pojď Valkyra a bude to úplně epes rádes, OK, opět nic. Takže jo, to by bylo pro tohle video úplně všechno,
Doufám, že se vám líbilo, doufám, že vám nějakým způsobem pomohlo. Pokud máte ještě nějaký tipy nebo nějaký výtky k tomu, nebo jestli jsem na něco zapomněl, jestli jsem něco neřekl ohledně toho Griffina, tak mi to dejte vědět určitě dolů do komentářů a vidíme se u nějakého dalšího videa. Takže mějte krásný den a zatím zdarec lidi a čus!